Takže nazdar, dneska z Nudy Hudy si dáme challenge Mouka. Chci to zkusit, protože mi pár lidí dneska napsalo challenge Mouka, challenge Mouka, challenge Mouka. Tak jdu na to. Je to fakt Mouka, jo? Já musím to nějak hrotit, jo, zase abyste mi... Mouka. Jo? Jo, tak jo. Měla by tohle být Mouka, pokud vím. Jo, jo, jo. Dobrou chuť. Výborný. Nejde to palknout. Najděl jsem testo. Je. No, mám to po celý držce prostě. Jo. Udělalo se děsný těsto v té držce. Vejce, droždí a můžu dělat vánoční perníčky. No, vypadá to tady fakt suprově, jo. Takový bordel. Jak tohle se asi nezbavím. No nic. Pište zase něco, nějaký blbosti. Z Nudy Hudy se dá dělat to všechno možný, jo? Takže žádný problém. Tady musím uklidit. Tak jo, no. Tak zatím čau.